Space Harrier je hra na PC Engine. Ona je teda i navíc konzolí, ale teďka zrovna budu hrát tu z PC Engine. Spouštím. A nic se neděje, protože bych si to mohl ještě takhle zapnout. Co to je? To je PCčko, to nechci. Já chci PC Engine. To je tohle. Teď už je to ono. Nějaký slonomamut tam je. Jo, a tamhle toho robota vpravo poznávám. Je to ono, co si myslím. Tak ještě si nastavím kameru. A hned se do toho pustím. Počkat. Zase blbě. Takhle. Tak. A jdu na to. Takže máme tady start a mod. Podíváme se do módu. Pad. Reverse, normál. Aha, takže to bude ovládání. Jasně, necháme si normál, uvidím. No, a ještě počkej, tam na exit dole, to jsem ani neviděl. Takže dáme start a jdu na to. Tak nevybírám si tady nic, prostě jdu od začátku, tak se mi to líbí. Držet nestačí, druhý tlačítko taky střílí. No, dobře. Víc tlačítek tady se asi nepoužívá, takže je to úplně jedno. Takže prostě jdu a střílím. Dobře, tak jsem zvědavý, jestli to bude... Nebude to tak jednoduchý jako ten druhý díl, ale tím jsem nemyslel jednoduchý, jako že by to bylo lehký, ale tím, že jsou krátký levely, to jsem myslel, že mě dostalo mě to, ano, a sice něco jiného, ale ne ta střela. A hele, to jsou naši starý známý tyhle vokobrouci, nebo jak jsem jim říkal, koulobrouk. A už je po mně, no. Tak to nebude jednoduchá hra, tohleto. Kolik mám nahrát? 4 miliony, abych se zapsal. Ale nahrál jsem 256 tisíc, tady to půjde asi rychle. Tak, jo. Trošku mě tady mate, úplně mě to vyvrací ze židle, to, že když jdu dolů, tak se ten obraz jako naklopí. Tak já budu radši nahoře. Hezky se mi sejmul všechny, jsem se nestihl ani radovat a už mě sejmul šutr. Ten šutr asi se střelit nepůjde, bych řekl. Tady bude někde nějaký ten zabijácký strom, že jo. Ale tyhle ty sejmu hned tady na začátku. No jo, vypadá to, že je to takový hodnější než ten druhý díl. Vokobrouci, koulobrouci. Zabil keř, nevím teda, oni asi nezabilo na mě to jenom. A tady jsou ty smrtelné stromy. Nejdou rozstřely dolů, no proto já jsem si říkal. Trošku to tady zametu dole, protože v dalších levelech možná už nic na zemi rozstřelit nepůjde. Přesně tak to bylo totiž ve dvojce. V prvním levelu byly tady ty stromy rozstřelitelné a ve všech dalších levelech už byly jenom nerozstřelitelné sloupy. No, jde rozstřelit ten vokobrouk jenom když odebře hubu. A teď už je tady boss. A já se hlavně nesmím zastavit, musím pořád kroužit, protože když oni na mě vystřelejí, tak abych... Nebo aspoň tam teda, stříleli tam, kde já jsem, což je logický, že jo? Proč by stříleli někam jinam, kde nejsem. Ale jednak to nevidím přes sebe. A jednak... Pak mám šanci uhnout. No tam nevidím prostě. Jestli střílí, jestli ho trefuju, nic nevím. Co to odráží, to asi netrefuju. Teďka střílí on, ale hele, změnil barvu, takže asi ho trefuju. Řekl, že musím trefovat celou hlavy, možná. No, teď jsem ho trošku naklepal. Když letí pryč, tak když já ho ani nedokážu zase jako trefit. No. Jo, ale on mě, jo. Kolik mám životů? Asi nula. Hele, jsem se jmul. Jsem ve druhým. Giza. Budou tady nějaký ty. Pyramidy. Nesmím couvat, musím furt dokola, ale ne přes šutr, ne. Hele, 1,5 milionu. To já se ještě možná i zapíšu. Hned start. Tohle je stage 1 mood. Nebo mod. Šutry jdou taky zničit, tak je to fajn. Tady ty nejsou úplně tak hned nepřátelský, takže já je takhle pokosím hezky.
Počkej, až tady. Moc nestřílejte, nepřátelé, takže to je dobře. Tady půjdu zleva, tady půjdu zprava, jeden mi prolít a ještě vystřelil. Už tam není, asi se mu dostal. Teď budou vokobrouci, koulobrouci. No blbý je, že já, když se rozhodnu, že budu lítat nahoře a pak zajedu jednou dolů, tak mě tam něco smete, co jsem nesestřelil díky tomu, že jsem byl nahoře. Třeba strom. Já jsem ani nemusel jít dolů. Měla to vysoký dost, aby to zapříčinilo, i když jsem nahoře. Takže já opravdu nevím, jestli mám být dole nahoře nebo kde. Teď budu radši dole, jsou tady ty dlouhý stromy. Jenže nahoru musím za voku. Koulobrouk, sakra. Kde beru to voko furt? Je to jasná koule. No zdrhne. Takže on dvakrát, třikrát plivne. Pak zdrhá, já se podívám, pak zdrhá pryč. Pak letí sem. Když letí sem, tak střílí jednou po druhý. Pak letí pryč, nic nedělá. Letí sem, dvakrát střelí. Třikrát, no tak on střílí po každý jinak. Jednou, dvakrát a možná po třetí. No takhle zezadu mu to asi nic nedělá, musím do hlavy zepředu. To se vždycky nepoštěstí. A hlavně on vždycky zalítne někam za obraz, že ho nemůžu vůbec trefit. Ale on mě jo. Protože samozřejmě vůbec nevidím, že mě trefu, že vystřelil. Vystřelil ještě po druhý. Změnil jsem mu dvakrát barvu, takže by měl asi už chcípnout, ne? Takže teď nemá cenu střílet, teď když se takhle otočí, tak do palice. A je po něm. Gíza. No ale tentokrát tady, když si teda nevybírám ty levely, tak se moc daleko nepodívám. Si myslím, že uvidíme tak maximálně třetí level. No schválně, jestli jdou střelovat tyhle ty stromy, vypadá to, že jdou, hele, takže je to jednodušší, přece jenom. Ne, já jdu radši nahoru. Co to je za kedlubny? A je, už jsou tady sloupy. Já se snažím všechno sestřelovat, ale je to šíleně rychlý. A neustále se to tady mění. Hlavy, sloupy, stromy. No, nejdou sestřelit. To bude můj kámen úrazu. Au, au. Já už řvu, ještě se mi nic nestalo. Já jsem to přežil. Au, au. Se mi to splnilo, konečně ta moje předpověď. Kolik jsem nahrál? Ani ne 2 miliony. Tak nevím, jestli se zapíšu teda. Když si dám invertní mod, tak asi když dám dolů, tak nepoletím dolů, ale poletím nahoru. Zkusím to. To aspoň rychlejší umřu. Když normálně u nějakých letadel, simulátorů si to obracím, no u všech. Ale tady, nevím, jestli to bude lepší. No jo, je to tak. No tak tady je to asi horší teďka, jako když jsem to hrál celou dobu jinak. Jako horší, no. Kdybych to hrál na začátku takhle, tak to bude úplně v pohodě. No zkusím to, uvidím. Třeba zahnu někam, kam nechci. A díky tomu přežiju a nahraju vyšší skóre. To je taky docela dost dobře možný. No třeba tyhle ty dva brouky. Já jsem zabil všechny brouky a hrozně rychle. Se mi nestalo ještě. Takže teď to možná dohraju. Ne, teď jsem chtěl jít dolů a šel jsem blbě. To jsem přesně věděl, už dopředu jsem věděl, že ten strom tam vyleze a zabije mě a taky on tam vylez a zabil mě. No, zase brouci. Boss. Teď nemá cenu střílet, podle mě vůbec. Když on se tady otočí, Janenka, no tak to vůbec, tohleto ovládání. Jsem si moc zvyknul na to předešlý.
na to neinvertovaný. To už letí dopředu. Kotoč tu ke dlubnu. Se nic. Trefil jsem se vůbec do něj někdy ještě? Aspoň jednou? Já nevím. Možná kdybych si to dal víc na hlas, tak bych slyšel nějaký zvuk zásahu, když ho trefím. Ale teď jsem ho trefil, mám dojem zezadu. Mám do něho baru. Chce mi to náhodou podkopat moji teorii, že ho musím trefovat zepředu. No tak radši si to ovládání vrátím teda. No, ne, jak se to tlačítkem nebo startem, ale tady musím počkat. Do toho se nedostanu tlačítkem. Musím start. Tady to změnit musím tlačítkem. A exit musím dát taky tlačítkem. Jenom tady musím dávat start. Dobře. Tak. Já budu, schválně budu chodit tady dole. Oni po mně budou sice střílet, hlavně ty brouci potom. Ale třeba to bude bezpečnější, uvidíme. I když já tady to normálně přežiju, no, tak teďka tady střílí všude a to teda nevím, jestli přežiju. To je těžší podle mě. Uvidíme. Zkoušet jsem všechno, jsem zakop, ale to mi nic neudělalo. To je v pohodě. Tak nejlepší bude být tady někde na kraji, abych mohl někam uhnout. To nejde být někde na kraji, nebo někde vůbec něco dělat tady. Mě to nutí pořád někam chodit a něco dělat. V prostředku nechci bejt. Já jsem z toho udělal chodičku po zemi, hele, já jsem došel až bossovi. Já do něj budu střelit furt, třeba to někdy trefí, když letí ode mě. Dá to zvuky, odráží to střely, ale jestli nové něco dělá, to netuším. Radši pomalejš ho zabít a mít víc životů, než se nechat tady ugrilovat. Teď jsem trefil do palice pěkně. No a trefil jsem ho zezadu do šišky, tak prostě trefovat ho do hlavy. To je ten hlavní cíl. A jedno, jestli letí dopředu nebo dozadu, ale když letí dozadu, tak se kreje tím ocasem. Ta grafika těch životů teda, jak mám dva ještě tamhle, ta není teda moc propracovaná. To už jsem si teďka všimnul. Jenom tak koutkem oka. A tyhle budou střílet, ty musím na ně musím nahoru. A zabít je, protože to nemůžu tady nechat. No tak tady bude jenom taková ukázka, co mě zabije. Pár sloupů. No a za chvíli mě zabijou, doopravdy. Jenom tak očíhli. Proti čemu tady stojí. No jo, a už je to tady. A ty tady budeš ještě střílet, že jo, po mně. Ta hlava po mně střílí, že jo? No jo. Kvůli ní jsem chcíp, jsem se vylítnout nahoru. A boss. Tady bude boss. Co to je, co to dělá, co s tím mám dělat? Budu tady kroužit, to je taková bezpečná věc zatím. Čas musím projet prostředkem, jsem teda docela dost rychlej. Abych sestřelil asi ty hlavy, co tam má. Ale musím dávat bacha, nesmím se hlavně vracet. Když se vrátím, tak se vrátím přesně do těch střel, které na mě letěly a já jsem jim ulít. Už má jenom jednu hlavu. Nezastavovat.
maximálně na chvilku. Já jsem nesestřelil hlavu, já myslel, že... Amar. Nějaká houbová... stage. Tak tohle kaktusy jaky nejdou zničit. Já jsem myslel totiž, že ten boss je... Není ta hlava, ale ten prostředek. Já jsem ten prostředek zničil moc brzo. Vždyť jsem měl skoro 4 miliony. Já chci mít těsně předtím, abych se nezapsal. Můj ultimátní cíl je zapsat se. Je tohle to možný? Doufám, že to cvakání klávesnice není moc slyšet. Ještě tam nebyl tenhle robot napravo, co tady je. To je jako je lítací. Jdu na to. Takže nejvíce mi osvědčilo dojít k bossovi tady po zemi. To je klídek. Všechno si tady pokosím, maximálně o to zakopnu, že jo, nic horšího se mi nemůže stát. Pokud nenabourám do stromu, který ale můžu sestřelit ještě, takže to by bylo ještě v pohodě. Tady ten první level, takhle asi bych řekl, že jde přežít. Možná za to dostanu ale méně bodů, než když bych všechno zabíjel tamhle nahoře. Jak je možný, každopádně. Tyhle ty roboty bych mohl sejmout. Aby mě tady neotravovali, a teď si zase tady budu krájet zahradu. No, tak jsem si odskočil sestřelit pár robotů, nebo co to je. Si vystřelil jednu střelu nebezpečnou. A už jsou tady sebrouci. Já jsem myslel, že mě to zabilo, ne, když jsem zakop, nemohl jsem zatáčet a během toho mě dohnala střela brouka, no. Tady tím, že jsem nebyl na zemi, no, už je tady boss, jasně, no, mohl jsem mít o život víc. No, když on nelítá nějak, jako... A jak bych mohl předpokládat, kudy on poletí? Si lítá, jak se chce, jak se mu zachce. Pak ho má někdo zabíjet. A teď jsem ho trefil pěkně do ksichtu jednou kůlkou. Až z toho zhnědnul. Tak, jdeme do Gízy. Žádnou pyramidu jsem tady teda nenašel. Tohle radši zkosím, to taky radši zkosím. Nějaký hlavy, ty taky zkosím. Tak, pokud to bouchalo, tak jsem tam střílel. Začínají tady ty stromy. Jo, ty už asi nezakopnu. Tyhle po mě budou střílet. Stromy. Já nezakopnu ani mu kámen, jo. Aha. No, tak to je pro mě novinka. Chtějí, abych se toho víc bál. A já když se toho začnu bát, tak mi to přestane jít. Teda ne, úplně bych neřekl, že mi to teďka nějak jde. Nebo doteď. Ale už jsem se skoro zapsal. Ne, nezabíjejte mě, sloupy, buďte hodní. Nejsou hodní. Ale já klíčkuju. Aspoň tady nikdo neotravuje během toho. No, proč, co to dělám? Já se vracím klidně. No, jsem to zabil a už tady zbyl jenom hlavě, ale tak to bylo rychlý. To byla pomsta za minule. Ne, já se bojím všeho. Uf, ještě jsem to zvednul. Se tam nějak rozstříleli. Nemám už náhodou zápis, já se nemůžu podívat ani. Je mi to jedno, protože nahraju 100 milionů. Proč tady tyhle houby vysoký, ty jako stromy, ty mi něco připomínají. Nevím, jestli mi připomínají teda houbu. Nebo nějakýho živočicha, nebo já nevím. Asi houbu, takovou tu smradlavou, hnědou, ten hnojník, nebo jak se to jmenuje. 4 miliony, se zapisuju. Ha, na poslední. Úspěch, mega úspěch. Tak, cíl splněn. Stage 3, jsem se dostal daleko. Ještě bych se chtěl dostat do té čtvrtý aspoň, nebo aspoň k tomu bossovi, co tam bude za bossa, ale dál myslím, že to nedotáhnu teda.
Dám si to ještě jedno. A co kdybych to teďka zkusím tady vzdušně. Jak padají na zem. Myslím, že tady je to takový, řekl bych, nebezpečnější, protože oni mě prostě do mě můžou nabourat. Ne, že jenom zakopnou. Ještě mě můžou zastřelit, to mě můžou teda zastřelit i dole. A minule jsem taky chcípnul v prvním. A pak jsem se zapsal. No, tenhle uteče, tenhle, že jo. No, tak uteče ten spodní, jo. Chtěl sejmout toho horního, aby nezdrh. Už jsem je tam nechal moc dlouho, takže jsem radši zdrhal já teď. Když je tam nechám moc dlouho, tak oni můžou se rozhodnout, že budou střílet. Jak jsou ty stromy na schvál udělaný tak vysoký, že když přijedou úplně nejblíž, takže mě sejmou. Přesně takhle. Kdyby tam udělali třeba aspoň mezírku u nějakého aspoň, aby nahoře bylo bezpečno, no, takže dva životy v tahu. To je to, co můžu rovnou spáchat sebevraždu. No, úplně bych neřekl, že to bylo spáchání sebevraždy a každopádně jsem umřel. Takže to se nepočítá. Ještě jednou. No, puste mě. Co je? Co chtějí? No už nechtějí, abych hrál? Co to mělo být? Já nevím, co to mělo znamenat, ale... Dobrčí se, já tady zkouším jiný tlačítko a takhle to dopadá. Budu mačkat to druhý tlačítko. Třeba bude nějaký účinnější. Takže život už jsem ztratil, takže teď už ho nemusím ztrácet někde jinde. Si ušetřím práci aspoň. No, brouci. Takže ty budeš dole, ty budeš tady a ty chcípneš tady. Tak. Chtěla dát bacha na stromy, takže tady trošku pokosím. Tyhle budou střílet? Nebudou. No, tak já nic nevím furt. Tady se bojím těch stromů hlavně. Je to tady tak hodný, až se bojím těch stromů, který mě tam zmasej, potom tady nahoře, když tady trefuju něco jiného než stromy a podobně. Tak teď bude boss. On třeba lítá úplně stejně furt, mně to připadá, že lítá úplně jinak. Kdybych ho naklepal a nebál se tolik, což teda nevím, jak jsem přežil vůbec, ještě abych se nebal, tak bych ho takhle sejmu, možná. Tak zase tady máme gízu, tady se teda vlastně bojím, takže já jdu nahoru, ať toho víc vidím a vůbec. Vystřelili po mně. Ježiš, tady jsou zase stromy, oni jsou právě blbí z toho důvodu, že z dálky vypadají, že jsou malí. Takže si myslím, že na mě nic nedošáhne a najednou mě něco smete. A ty fusající hlavy. Pohodě. Kdyby byly třeba ty stromy a ty... No všechno prostě. Jedna střela na obraze mě zabije. Všechny ty stromy a sloupy byly od začátku byly hrozně vysoký, že by i tady na začátku, když se objevějí, takže vlastně tam zádu, tak by koukali úplně nejvejš. Tak bych aspoň věděl, že se toho mám bát, ale takhle se toho nebojím, až když to přijede ke mně, tak mě to vyděsí. Zmáčku. Jak to, že teď to jde a předtím jsem mačkal jako bláze na nic? Nevím, co to mělo znamenat. Musím se naučit žít ve vzduchu. Tady si musím zapamatovat, kde, kdo, kdy lítá. A pak to může být jednodušší mnohem. A kdo střílí třeba, koho tam si můžu nechat jako dovolit nezabít. Tak tyhle ne, no. Zase život v háji. Příště pojedu po zemi a určitě život nestratím.
až k bossovi. Jenže to je takový nudný, jo. Je to tady srabácky po zemi. Nebo ničem. Chci je taky, aby mě to bavilo, ne jenom abych se dostal co nejdál. Jau. Koukám, že ten další pokus po zemi bude brzo. Vlastně někdo bude střílet, samozřejmě, že jo. Já nechci teďka po zemi, teďka jsem odvážnej. A stalo se mi to osudným. Takže teďka po zemi zase. Zmáčknu. Po zemi. Nic mě nezajímá, prostě půjdu po zemi. Všechno tady sejmu. Určitě za to mám mnohem víc bodů, než kdybych nahoře riskoval život. Nebudu zabíjet tam ty roboty ve vzduchu. Nechte mě. Dobře, jak je zabiju, no, aby měli radost, tak. Ale pokračuju dál na zemi. A teďka budu muset nahoru. Koulobrouci. A strom mě zase málem sejmu. Přesně ono, mě naláká koulobrouk. A sejme mě ale strom. To je takový kombo. Ale když se někdo odvážil vystřelit klidně na mě. Zase tyhle ty brouci. Ty už uteč. Tebe nechám žít. Tak. Tebe ale žít nenechám. Přežil jsem to, kolik mám životu? Dva? Hele, já jsem nechcíp. No jsem to říkal. Přesně jak jsem řekl, tak se stalo. Nech mě. Čekat, on vždycky vyleze tady vpravo nahoru, nebo to je jinak? To je přece jinak, ne? Nemůže to být furt stejně, já si myslím, že je to jinak. No samozřejmě, že vyleze někudy úplně jinudy. Ale poprvé možná vyleze tam tudy vždycky. Takhle. A nebo to střídá. A teďka vyleze doleva nahoru. Uvidíme. No teďka les úplně někam do háje, ještě mě sejmu. Tak on leze asi náhodně. Za ucho jsem ho trefil. Díza, co jsem chtěl, kde jsem chtěl být, a už nevím, dole. Budu dole, jako obvykle. Co je? Oni mi zablokovali střelbu, to střílím tak pomalu. Musím střílet rychlejš. A už jsem nestihl sejmout ten šutr. Že jsem snímal někoho jiného. Flusající šutry a se jim dřív než něco flusnou, tak to se mi povedlo poprvé. Sejmu to, popadali jak švesky, zvýšil jsem trošku kadenci, asi tak dvojnásobně, nevím, jestli to má teda vůbec vliv tady, těch šutrů v prostředku. A jak jsem se těšil na bose, sakra, tady budou ještě tyhle ty mnohem horší věci než boss. Co to tam lítá nahoře, bude to po mně flusát, když tady mám práci. Prčic. Pohodě. Boss. Naklepu tady doprostřed a radši rychle zdrhám, než... On by možná šel sejmout mnohem rychlejš, než teď. Než takhle asi ne. Tak a teď mám 0 životů, takže to mám blbý. To je blbý, já jsem se chtěl dostat do 4. A s 0 životama si říkám, že to nejde. Já, jedna střela mě vyděsí. Bojím všeho. No, ještě tohodle se bojím, zase jsem se vracel, nějaký kaktus. Hele, co zase zapisuju? Ne. Já jsem se nepřekonal. Tak když mám radost, že jsem nahrál 4 mega, tak já se nepřekonám. Ale třeba je taktika v tom, že musím rychle střílet právě takhle jako teď. Zkusím. Takže tady půjdu normálně. Spodem, počkat, teď bylo co? Někde něco letělo nahoře. Nahoře letěli, tady myslím. To jsem toho prvního netrefil. Potom letěli kde? To mě zabili. Jo, tady ty tři. Ty stejně netrefím. Pak nevím. Už tyhle ze strany a z druhé strany, aha. Tak to jo, tak to vím. Ne, teďka si to tady budu se kosit, nebudu, protože jsou tady koulobrouci. Já stejně nesejmu.
teď zdrhnou, no. Tak co se tady s nima budu matlat? Ne, tak tady opravdu tohle bude hra, kde si člověk musí zapamatovat tím, jak to tisíckrát bude hrát. Kde kdo kdy vyleze, kdy kdo střílí, kde je nebezpečný, kde vyjede jaký strom. Což je fajn, že to jde takhle naučit. Takže vlastně jako způsob hry, způsob toho level designu, docela fajn, bych řekl. To naučitelná hra. To byla teda i dvojka. Já mluvím, že jsem to hrál na něčem jiným. Na automatech, že bych to hrál, to mělo lepší grafiku. Ale zase na automatech, že bych si vybíral ty startovní levely, to je divný. Ale tam to bylo takový zí. Řekl bych, že tohle je lepší. No, tak tady mě vyděsejí sloupy. Já to vím, já s tím počítám. Flusací hlavy sejmu dřív, než začnou flusat. Už tady přicházím na nějakou taktiku, nebo něco se tady snažím, už tady neběhám jenom jak kůře v kurníku. A občas nějaký náznak jako toho, co chci udělat, tam je. Teď budou hodně těch lebek v prostředku. Sakra, zase tato flusací lebka mezi s těma sloupama, to je nejhorší. Možná jsem ji měl nechat vyflusat. Zkosit bose, tak. A je to. Ještě mám život. Dobrý. Takže o jeden život víc než minule. Tyhle už mě zastřelej, tak. Tyhle zastřelím já, takže budou v klidu. Jo, nesestřelitelný kaktusohnojníci. Tohle nebyl dobrý chmat. Radši uteču, protože teď si tady budou objevovat střely, když jsem je nesestřelil do prčice, já zastavím přímo přesně v tom, kam to letí. Úplně zbytečně, no zbytečně, ztracený život, no tak teďka už asi toho bose zase neuvidím, no. Stejně kde napíchnu na hnojník. No, když oni tady střílejí ty ohnivý střely a ty jsou v tom dost blbě vidět. Zase tyhle ty ohniváci, už jsem myslel, že mě dostal hnojník. Mě dostane stejně, že jo? Už jsem myslel zase, že mě dostane. Ještě mě nedostal. Rychle všechny sejmout. Boss! Je tady boss, dostal jsem se, dokázal jsem to dostat se k tomuhle bossi. K tomuhle bossi? K tomuhle bossovi. Má dvě hlavy, dvojhlavý drak. A to bude celý. Dlouho tam čumí, potom fouká. Pak čumí tady a nechá se naklepat. Tak, paráda. Vzadu. Fouká, fouká. Fouká, teď bude čumět. A nechá se naklepat. Hezky do dalšího. Cecilka nějaká. Cecil. No to je ten oboustranný. Ten byl i v druhém díle. Je strop. Ale jsou tady hlavně tady ty lampy. Všechno mění barvy. Šílené. Tohle ta kostka hranatá, kulatá koule. Já mám život. Byl boss ve druhém díle. Tady v životě nikdy nebudu. Teď by měl zmizet obloha. Taky že jo? Tak koukám, že ten druhý. Hele, to je ten robot. Ne, on byl moc blízko a naboural do mě. To je přesně to, co nemám rád. Takže ten druhý díl není moc originální teda. Já jsem se ani nepodíval pořádně, kolik jsem nahrál, ale jo, tamhle to mám. 5 552 590. Ale celou tabulku jsem si chtěl prohlídnout za krá. Třeba mi ji tam ještě ukážu. Do čtvrtýho jsem se dostal. A samozřejmě tenhle ten zelený robot, který ho nemám rád. Protože přijedeš k mně, ke ksichtu a nabourá do mě. Ani se neobtěžuje mě zastřelit. Já si myslím, že by to stačilo pro tuhle tu hru, protože tady nemám absolutně žádnou šanci
Jako možná až nějakou šanci bych měl. Ale je to taková hra, kde čím díl bych to hrál, tím bych se dostával pomalinku dál a dál, že se to právě naučím. Nebo zapamatuju si to, co kde je. Grafika je celkem v pohodě. Je sice taková hrubší. Já se snad podívám, z čeho minule jsem to hrál, protože... Takže moment, já se podívám. Jestli to podle mě PC Engine nebyl, nebo nevím. Možná to byly opravdu arkádové hry. Jestli to teda na tom YouTube, ne na YouTube to hledat nebudu, tam to nenajdu. Půjdu na svoje stránky, které jsou tady nahoře, a tam si to vyhledám. CTRL-F, space, Mega Drive to byl, tak to bylo přece něco jiného. Takže to byl Mega Drive. Dvojka. Ne Mega Drive 2, ale Space Harrier 2. Takže tam to mělo lepší grafiku. Ale vlastně bych řekl, že to je ten samý díl, že to není žádná dvojka. Takže budu trošku srovnávat. Grafiku to má podobnou, což je dobře. To já nechci, když je druhý díl nebo další díl, že je tam úplně všechno jinak. Úplně viz Second Samurai minule na Amize a potom na Mega Driveu, no. Tak to bylo úplně něco jiného. Tak přesně takhle to nemám rád. Ale i když to vypadá stejně, i když se tam opakují ty nepřátelé, ale jsou třeba, já nevím, líp nakreslený, tady z jednoho normálního nepřítele byl ve dvojce boss z té hranaté koule. Takže to je super. Grafika celkově je v pohodě. Jedna věc mi tam trošku vadí na té, no, hře, nebo grafice, nebo na tom systému hry. Což myslím, ta dvojka neměla. A to je to, že když já lítám nahoru a dolů, tak se mi mění ten pohled na tu krajinu. Takže když já jsem dole, tak vidím tu krajinu takhle rovně. A když vyletím nahoru, tak ji vidím takhle ze zhora. Že je to takový přehlednější ze zhora. A vadí mi právě, že když letím dolů, takže se mi to všechno tak jako splácne, že jsem u té země. Je to jako logický. Ale že je to takový míň přehledný. A přitom já jsem byl radši docela dost dole vždycky, že to tam bylo takový bezpečnější. Ono taky nahoře je to nebezpečný i z toho důvodu, že když jsem nahoře, tak právě když jsou tam ty stromy, tak oni z dálky vypadají, že je to malý strom, že mi to nic neudělá, nebo ne, jako já to vím, že mě to zabije. Ale zdá se, že mě to neohrožuje, když je tam malá věc v dálce. To, že je to strom a vím, že on potom vyroste, když je blízko a tak, tak to nic. Ale už z dálky prostě periferně nevidím, že mě to ohrožuje. No jenže jak to přijede blíž, tak on samozřejmě před celou obrazovku a zabije mě. Takže když jsem dole, tak tam zabijím všechno, anebo se tomu snažím vyhnout. Tam tenhle problém není. No jinak samozřejmě styl hry je to ta moje neoblíbená, kterou si za chvíli i snad i oblíbím. Protože zase je tady ten problém, který vychází přímo z podstaty té hry, a to je, že mám člověka, se kterým hraju, střílím dopředu, a krz toho člověka nevidím, kam střílim. Takže v tu chvíli nevidím, jestli trefuju to, co chci, a jestli to něco na mě střílí. Třeba u toho prvního bose je to krásně vidět, nebo u každého bose. Že já potřebuju, jak on začne do mě střílet, tak potřebuju uhnout. Ale potřeboval bych právě být tam před sebou, kam nevidím, a tam střílet mu do hlavy. A jakmile on vystřelí, tak uhnout. Jenže to nemůžu dělat, protože přes sebe nevidím, takže nevidím, kdy on vystřelí a kdy mám utíkat. Tohle by vyřešilo, kdyby ta postava měla jenom obrys třeba. Nebo děravý záda. Takové hry existují, že hrajete s postavou a aby vám právě neblokovala ten výhled, tak je buď průhledná, anebo má třeba jenom průhledný ty záda, abych viděl skrz. Tady to ale není a to mi na tom vadí. Potom samozřejmě druhá věc, to budu opakovat jako u té dvojky, že mi vadí to, že když oni letějí ke mně, ty nepřátelé, tak do mě můžou nabourat a právě není úplně jasný, kdy už do mě můžou bourat, kdy už se jich mám bát, protože oni jsou různě velký, že jo. Samozřejmě, když je nepřítel vzadu, tak je malinký a zvětšuje. Dobrý. Takže když je u mě, tak je takhle velký třeba. A už bych do něj naboural a zabil by mě. I když by nevystřelil. No jenže, když ten nepřítel ve skutečnosti je velký takhle, tak vzadu bude ještě menší, ale když bude úplně vepředu, tak bude menší. A taky mě už zabije. Takže já vlastně nepoznám,
kdy už mě zabije, když je tady vepředu. Leda, že bych to hrál tisíckrát a už bych věděl, ano, tenhle ten nepřítel, když je takhle velký, tak už mě zabije, už do něj můžu nabourat. Ten druhý, když je takhle velký, tak do něj můžu nabourat. No tak, ale to mi na tom právě vadí, no. Tak jako je to způsob, jak se to má hrát, jak ty nepřátelé se chovají, jak to má fungovat, ale taky je to věc, která se dá naučit. No, ale je to takový otravný. Podle mě by to tam nemuselo být prostě. Že by mě mohli jenom zastřelit, případně zabít ty stromy, ale když nepřítel přiletí úplně ke mně, tak by mi nic neudělal. To by bylo asi nejlepší. Jinak ale celkově mi to přišlo zábavnější a hratelnější než ten druhý díl na tom Mega Driveu. Protože nebylo tady tolik nepřátelských střel, nebyl tam takový chaos. Přesto to nebylo o mnoho lehčí teda, ale bylo to o mnoho hratelnější. Takže mně se tohle teda líbilo víc než ta dvojka. Nevybíral jsem si tady na začátku, jaký level chci, což je taky podle mě lepší věc. Že mi ta hra vydrží na díl. A mám i tu motivaci se dostat někam dál, kde jsem to ještě neviděl a co tam asi bude. A ne, že si navolím ten level, teďka třeba pátý bych si navolil a hrál ho. To bych takhle odehrál za 2 hodiny a měl bych hru vlastně projitou. Jako tu dvojku. To tady nejde. Takže to je dobrý. Já sice to neprojdu za tenhle let's play, ale furt mám motivaci to hrát. Natolik mě to ale zase tahle hra nebaví. No. Kdyby to byla jiná hra třeba. No, takže na to, že je to můj neoblíbený styl hry, tak je tohle to podle mě super. Nebo jako já to nebudu hodnotit super, ale je to dobrá hra, bych řekl. Lepší než ta dvojka. I když má horší grafiku, i když je tam asi méně nepřátel, možná levely, jestli jsou kratší, to asi ne, to bude tak na stejno. A docela mě překvapilo, že se to hodně podobá i těma levelama a všim té dvojce. Čekal bych, že budou větší změny, ale za mě je to dobře. I když, jako co se týká třeba levelů, že tam jsou podobný nepřátelé nebo stejný někde, chápu, to mi vůbec nevadí. Ale že je tam třeba ten level, to byl ten čtvrtý, myslím zrovna, jak tam má tu střechu nade mnou, ten strop, i podlahu. A v půlce levelu ta střecha odlítne. Tak to samý je ve dvojce. To už je divný teda. To už mi připadá jak nějaká recyklace celý kompletní hry. Takže ty levely by mohly být trošku odlišný. Ale třeba ve dvojce zase šli sestřelovat jenom ty stromy nebo něco, co se podobá stromům, nebo něco, co se podobá sloupům. No prostě jsou tam věci, co jsou na zemi a vedou do vejšky, což jsou stromy a sloupy. Tak ve druhém levelu jdou zabít nebo zničit jenom stromy v prvním levelu. Tady jdou zničit v prvním stromy, ale pak tam dál byly zase nějaký ještě vysušený stromy v nějakým dalším levelu a ty šly taky zničit. Takže o to je to zase lehčí tohleto. Ale jak říkám, celkově mi to přijde jednodušší. Ale, nebo hratelnější spíš, to je lepší slovo, hratelnější je to. Takže tohle mě bavilo víc než ta dvojka. Škoda, že to tady neukazuje žádný demo, nic. Ale ještě jsem chtěl k tomu něco říct, takže se tady odstartuju. Jo, k tomu pohybu. V té dvojce byl hrozně cukatej ten pohyb toho člověka. Jak se tady takhle hýbe. Tady je to v pohodě. Je to sice takový trošku cukatý, ale to je asi normálně. Protože on se pohybuje dost rychle, tak to nemůže být moc plynulý. Zřejmě, nevím teda, řekl bych, že jo. Takže tohle je v pohodě. Na rozdíl od té dvojky. No, když jsem na zemi, tak běžím, to dělají taky takhle normálně. No, takže to je za mě v pohodě hra. Hodnotit ji budu ale jako průměr, protože není to hra, jako, když je to způsob hry, který nemám oblíbený, tak tomu nikdy nemůžu dát super. To je proto, že hodnotím subjektivně. Jako každý, ale nikdo to nepřizná, jenom já.
Takže já hodnotím jako super hry, který bych si rád třeba zahrál. A i když taky to není úplně pravda, jo. No je to těžký, tady se vymanit ze všech těch vlivů, co všichni, jako všichni hodnotí a hodnotí to podle sebe. Protože třeba hru s, ne, počkejte, Hidden Catch, to hledání rozdílu, tak to bych si klidně zahrál znova, kdybych měl třeba nějaký další díl. Zahrál bych si to desítky hodin. Ale i přesto, že bych si to rád zahrál a bavilo by mě to, tak bych tomu prostě super nedal. Takže já nevím vlastně sám, jak hodnotím. Každopádně subjektivně. No. Takže tohle ode mě nemůže dostat super hru. Ale pokud má někdo oblíbený tenhle ten žánr, tak bych mu tohle doporučil rozhodně. Než tu dvojku. Takže za mě dobrá hra dostává průměr. Tak já jdu vylosovat další hru na příště. Tohle to zavřu. Musím si to tady, mám to tady nějaký rozhašený. Si to zapnu. Odstraním hariéra. Pak dáme si sem platformy. No já jsem se nedopsal jméno. Už jméno druhého podporovatele vím. Robert. Jak je to tamhle v tom, počkat. Van Nkes, myslím. Ještě si to ověřím. To mám tamhle pod sebou, pod kamerou, ale jenže je to tak mrňavý. Protože to mám ještě ve okně, jak to nevidím. Tak si to dám takhle nacelý. Van Nkes, myslím, že jo. Snad je to dobře. Což mi připomnělo, že si mám tady narovnat kameru. No. A tady to odečtu. 28. Takže PlayStation a Mega Drive jsou posílený. Co je zase tohle? Jak server je down? Jak to teď vylosuju? Tak to jsem teda nečekal. Ježkovi zraky, já nechci hledat další jiný server. No. Já jsem teda už hledal i jiný. I předtím teda. No co budu dělat? Musím to vylosovat nějak něčím jiným. A než najdu to losování jiný, tak tohle začne fungovat. To je mi naprosto jasný. Co je tohleto tady zase? Nechci zobrazit IP adresu. A já tomu tohle nevěřím totiž, že server je down. A jenom mě tady někdo zabanoval určitě. Takže uděláme to jinak. Takže jdeme googlit. Nebo DuckDuckGoovat, to je taky název tohleto. Jak se to jmenuje vůbec? Losování. Loto nějaký. To mi najde zase samý výherní stránky, ne? Online loto. Free. Online. Mahjong. No. Logo. Logo. Loto. To jsem ale v životě nehledal tohleto. No ale to říkám. Tady bych vyhrál jenom samý miliony, to je na prd. Lucky draw. Sakra, jak se to mohlo jmenovat? Random. Losování, jak se řekne losování? Oline, no, ještě tam mám. Free online. Random. Select store, nebo kolo štěstí bych tam mohl dát. Random picker, no konečně. Tak co je tohleto? Tady si dáme věci, paráda. Co to je? Reran, jsem tam četl Berlin. Random picker. Jo, tak randomně něco piknu.
Mám dát rerun, když jsem to ještě jednou ani jednou nerunnul, tak mám dát znovu rerun. To trochu nesedí, ale dobře. No to vůbec není efektní. Links to je, no dobrý, tak links. Takže bude to links. Teďka, ale z linksu musím vylosovat nějaký výsledky. Nefunguje to náhodou už. No, začne fungovat, až vypnu video, to je mi jasný. Takže z linksu tři hry. První, kterou budu hrát. RoboSquash. To musím někam uložit. Třeba sem. Hodím vedle. Skopíruju si to. Tak, RoboSquash. Nějaký robot, který bude něco drtit. Potom Centipede, to je housenka nebo stonožka. To bude asi konverze z automatu, taková ta jednoduchá. To asi nebude moc nápaditý. A teď nevím, jestli je to, že chodím s tou stonožkou. To není. To je to, že já jsem nějaký něco a střílím nahoru a tam chodí ta stonožka, ještě tam běhají pavouci. Docela populární hra, ale mě to nikdy nebralo. Dost stará taky. No a druhý náhradník je Dirty Larry Renegade Cop. Nějaký sprostej polda, který se jmenuje Larry. Neznám. Jinak tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i možnost, jak mě podpořit, případně posílit nějakou platformu nebo získat hru na přání. A dostat se sem, jako se dostal Robert s tím odkazem. Robert dostal v tom odznaku mikroskop, ale to není, že by měl mikroskop, to je, že má vylepšený oči, který má vidí jako s mikroskopem. Taky dobrá věc. By se mohla hodit. A bude tam tak dlouho, jak dlouho mu vydrží ta podpora. Takže za tu nejmenší částku je to 30 dní, tam mám sice napsáno, ale ono je to vlastně 30 videí, což je lepší. A o tom budu mluvit pak. No ale já budu příště hrát na Linksu RoboSquash. Budu squishovat, nebo počkat. Není to RoboSquash, jakože budu hrát squash, sport, to snad ne, abych radši drtil nějaký lidi, než tam pinkal s míčkem vozeď. No, doufám, že to bude teda něco, co jsem si myslel, ale ne na co jsem teď přišel. To uvidíme.